Vodka 42 Blended. Poznej sílu živlů. Pane Skopku, v derby jste porazili Chomutov 3-2. Bylo to vyrovnané utkání. Rozhodlo opravdu ta větší vaše vůle v závěru? Tak v obou straně to bylo výborné utkání, výborná atmosféra. My jsme měli dobrý závěry třetin. Přesně tak, to jsem se chtěl zeptat. Ty úvody třetin vás Chomutov přehrává v první třetině herně, v druhé a v třetí třetině brankově. Jinak bych řekl, že třeba od páté minuty každé třetiny jste byli o něco lepší. Budete s tím souhlasit? Jo, je to tak, ale my si nemůžeme myslet, že jako budeme tady Chomutov válcovat od první do 60. minuty. Že jo. Ten zápas má určitý nějaký vývoj a jsou to věrovnaný špičkový mužstva. Polovině třetiny, druhé, jste šli do tří, byl to takový moment, který tomu utkání přidal ještě grády, od té doby se opravdu přidalo na obou stranách, mělo to větší šťávu. Tak já si myslím, že jo, že nás to trošku vyhecovala, trošku ta nespravedlnost od rozhodčích. Budete polemizovat s tím, že ten zákrok Boháče neměl být potrestaný? Tak já si myslím, že Boháč tam chtěl proskočit mezi brankou a brankářem. Teď je otázka, kdo komu bránil. Chvíli potom jste zase měli výhodu trestného střílení. Nelitovali jste trochu, že zrovna byl foulovaný obránce Hořava, že nemohl to jít někdo, nějaký větší kanonýr? No jo, tak to už tak je. Prostě má to je ten, kdo byl foulovaný, no a to je otázka štěstí. Taky ono v těle ty fázi zápasu v takovémhle utkání, to je hodně o štěstí. Stejně potom tam byl ještě další zajímavý moment, neuznaná branka nebo branka, která zřejmě nebyla, ale ukazovalo se to i několikrát na kostce, diváci bouřili. Jak jste to viděli vy v době zápasu? Mysleli jste si, že to je branka nebo ne? No tak já ze střídačky tam je těžko vidět, já si myslím, že to z toho má rozhodnout brankovej rozhodčí, když tady není video a nevím, tak do jaký míry to gól byl nebo nebyl, na kostce se to zdálo, že to gól byl, takže to jsou, teď to budou jenom takový dohady, no asi nikdo. Nevím, jestli to někdo ví, jestli byl gól, ale hráči říkali, že gól byl. Takže taky byl to jeden z momentů, který vás zdravě naštval a pomohl vám třeba k tomu, abyste ještě víc přidali, ještě víc chtěli ten Chomutov porazit? Určitě je to nás vždycky nahecuje, tady ty momenty, a to už se nám stalo v loňském zápase tady a zrovna s Chomutovem, že neuznali jasný gól. Tak to se stalo. Šlo myslet před tím, nebo nemyslet před tím zápasem, že se jedná o derby, že se jedná o to, že zahrajete o první místo, že když dneska nevyhrajete, tak Chomutov půjde před vás, přestože to byl, asi řeknete, že to byl zápas jako každý jiný, ale šlo na to nemyslet? To, tak to nejde, že jo, tak každý ví, že to je derby, je to Chomutov a že Chomutov byl dva body za náma, takže to každý ví a každý si je toho vědomý. Jardo, hráli jste derby s Chomutovem o první místo, vyhráli jste, úžasná kulisa. Scházelo tomu zápasu vůbec něco? Já si myslím, že ne, že můžou být všichni spokojení, myslím tím ústecký fanoušky a všichni cokoliv musí dělat, že jsme vyhráli, hodně diváků, výhra, takže v pořádku všechno. Bylo výhodou to, že tenhle zápas nasledoval krátce po tom, že jste hráli už pondělí vložený, že jste nemuseli tak dlouho myslet na to, že to bude ten důležitý zápas o 6 bodů první místo? To si nemyslím, my se na každý zápas připravujeme stejně a spíš bylo dobře, že jsme ten zápas hráli doma, že jsme tady měli hodně fanoušků a že se nám konečně povedl dobrý zápas po těch takových nevydařených zápasích, že jsme to ubojovávali, takže bylo asi dobře, nebo velká výhoda toho, že jsme hráli doma. Vy sám jste 5 zápasů nestřel góla, dneska hned 2. Byly to podobné akce, od mantinelu jste si posunul pouk do středu. Stačil jste mířit při té střele, nebo jste hlavně se soustředil na to, abyste schoval ten puk za obránce? Tady přitom se snažím vystřelit hlavně nahoru, ten puk zatáhnul, aby si brankář kleknul vystřelit nahoru, ale tam je důležitý, že jsem měl dva naše hráče před bránou, který clonili a ten brankář to neviděl, jinak takovouhle střelu neby viděl, by mi ten brankář chytnul úplně lehce.
Myslel jste na to, že pět zápasů brankově mlčíte jako nejproduktivnější hráč, trochu jste to měl v hlavě? Třeba minulý zápas tady jsem viděl, že už jste chtěl třeba přece se to zlomit silou. A tak nejsem Crosby, abych dával v každém zápase gola, ale ne, že bych na to myslel, ale spíš jsem byl takový spíš trošku smutnější z toho, že jakoby Lajna jsme nedávali víc gólů, když jsme třeba nějaký šance měli, že jsme tam vždycky dali třeba jeden a mám radost z toho, když dáváme jako Lajna góla nebo celý mužstvo a jestli nedám pět zápasů góla, to si myslím, že nevadí. A dneska se vám konkrétně Lajni dařilo i dále, měli jste šance, hned první střídání, tam byl backendový váš pokus, co málem prošel do branky, co tomu chybělo? No a jsem to tam nakonec neudělal moc dobře, jsem to měl zvednout tím backendem víc, že jsem si všiml, že ten brankář docela jde dolů. Ale jsem rád, že nám to jakoby Lajně takhle dneska bruslilo a měli jsme šance a doufám, že ty diváci dneska si ten zápas užili. Třeba potom v druhé třetině, když jste objížděl tam branku a forehandem se snažil zasunout, bylo to příliš brzo, když jste ještě nebyl pořádně vytočený z pozadní branky? Ne, to bych neřekl, myslím, že to bylo oslabení a tam už před tu bránu jsem nemohl zajet, protože tam bych dostal asi strašnou ránu, že tam se vraceli od nich beci. Takže jsem to zkusil jenom hokejkou tam rychle zašťournout a nevyšlo to. Ale podobný moment předvedl Jakub Lev a byly z toho pak emoce, neuznaná branka nebo branka, která nevíme, jestli byla nebo nebyla. Nabudily vás třeba tyhle ty okamžiky? Tam bylo spíš asi rozhodující, že jsme rychle schodili jakoby z hlav, že jsme ten gol jakože nebyl uznaný, že jsme to rychle zapomněli a že jsme šli hrát dál, že jsme se tím moc dlouho nezabývali, což asi bylo důležitý. V polovině druhé třetiny jste hráli oslabení 3-5. To jste odehráli výborně a od té doby mi přišlo, že ten zápas začínal gradovat, že dostal víc šťávy. Jak se říká, ten kdo nedává gol při 5-3, většinou ten zápas nevyhrává, i když to není pravidlo, ale většinou to tak bývá. Bylo důležité, jsme to udrželi a zvedli jsme se, dali jsme zase gól, kterým jsme vedli a furt jsme takhle drželi Chomutov pod sebou. Nakonec rozhodla branka 2 minuty před koncem, trochu šťastná. Myslíte, že to bylo vítězství zasloužený nebo více o štěstí to bylo? No, to je těžko říct, třeba nám neuznali toho góla, ještě jsme tam měli trestný nájezd, takže by se dalo říct, že třeba jakoby jsme k tomu měli blíž, ale bylo to asi tím důrazem, že jsme šli dobře do brány a tomu štěstí naproti a padlo to tam, i když takový šťastný, ale platí. Zbývá vám posledních 12 zápasů nebo 11, máte náskok před Chomutovem, budete teď víc myslet na to, že chcete udržet to první místo? Na to se nedá myslet, kdybychom na to mysleli, tak to neudržíme, o to vůbec nejde, my musíme prostě hrát zápas od zápasu a do každého zápasu, co jdeme, chtít vyhrát a nemyslet na to, co bude dopředu, prostě hrajeme teď a musíme se soustředit na zápasy, co přijdou teď. Vodka 42 Blended. Poznej sílu živlu.